Učíš se na maturitu? Já tady pro tebe mám pár užitečných tipů. Sám jsem si tím před pár lety prošel a výsledek byl fenomenální, kamaráde. Fenomenální. Věřím, že ti mé rady jakožto odborníka na flákání a profesionálního pojebáváče pomůžou projít touto těžkou zkouškou. Ona vlastně ve finále není vůbec těžká. První rada. Učení si rozlož. Nenechávej všechno na poslední chvíli, rozlož si to, rozpiš si to na dny a neuč se furt to samý, trošku to střídej a trošku obměň. Druhá rada. Vem si fixku a barevně si to počmárej. Je to trošku spojený s tou první radou, trošku se ti to rozloží, trošku se ti to rozdělí a bude se to líp pamatovat. Ten mozek pak líp pracuje, trošku to musíš líp zaměstnat. Třetí rada. Dělej si pauzy, nejď to prostě 8 hodin v kuse. Tohle není směna ve fabrice, není to šichtička. Dej si třeba hodinku, potom 15 minut pauzičku, dej si kávu, čaj, na procházku zajdi, nebo se nadejchej čerstvého vzduchu, jak chceš, prostě trošku ten mozek provětrávej. Musíš mu dávat takový trošku cykl. Čtvrtá rada. Já vím, že tohle bude trošku klišé, ale snaž se to pochopit a ne se to jenom učit nazpaměť, protože když se to naučíš nazpaměť jenom ty slova, za chvilku to zapomeneš, ale když se to budeš snažit pochopit, líp se ti to bude okecávat. Líp se ti o tom bude mluvit a celkově z toho budeš mít o dost lepší pocit a budeš si jistější. Pátá rada. Vytvoř si kolem toho nějakou hru. Vím to prostě jako, že to je zábava. Trošku si to rozděl, udělej si nějaký skopičinky podle toho, z jakého to děláš předmětu a trošku si to rozděl. Ať prostě to není jenom nudný čtení, musíš se trošku bavit. Šestá rada. A to zbav se prokrastinace. Nesekej se prostě na TikToku, já vím, že to je lehký a vím, že to je bomba, prostě si tam scrolluješ, jedeš si bombičky, ten dopamin ti tam prostě teče do toho mozku. Nemusíš se o to moc starat, ale zkus to prostě omezit, zkus to dát na co nejvíc nulovou úroveň. Snaž se soustředit, nezajebávej ten mozek zbytečnýma píčovinama, krátkýma videama, jsou to z kraviny. A nebo se koukni na tohle video. Sedmá, jakožto sedmička pro štěstí a rada nakonec je to, ať se z toho nestresuješ. No stres, prostě nic se neposede, když to skurvíš a je to prostě jenom skurvená škola, která je stejně špatně nastavená. Oh yeah. Tak takovýhle rady ti dá každý druhý na Instagramu, každý ňoma, který si těm ani neprošel nebo to moc nedával. Ale ty seš tady od toho, aby si zbral profesionální rady od mistra, který to zvládl levou zadní jako nic, moc jsem se neučil, dal jsem to na jedničku a je to bomba. Já vím, proto si přišel a já tě o to nemůžu ochudit. Takže proto, jestli jsi to dokoukal až sem, tak za to dostáváš tuhle tu odměnu. Tak když budeš dělat didakťák, sedni si za někoho chytrýho a ať to můžeš když tak opsat. Hlavně doporučuju třeba týden před tím didakťákem každý večer si udělat jeden nebo dva, nadrill to do té hlavy, potom to nandáš jak nic. Já jsem to nikdy nemusel, vždycky jsem byl proti těm didaktákům, nebo jako vždycky mi to nešlo, ale takhle jsem to nadrill a nakonec jsem to dal, takže chill. Ústní, hele, prostě to je tak oborový, musíš si to trošku pročíst, nemůžeš tam vařit úplně z vody, ale nauč se právě nedat najevo to, že to neznáš, nedat najevo to, že to nevíš. Když prostě nebudeš vědět, zkus to okecat, zakrouhli nebo zabrusli někam jinam, někam prostě, kde něco víš, prostě někde něco vyštrachej. Oni tě sice navedou zpátky, ale prostě ten čas, oni nechtějí tam sedět půl hodiny, takže zkus to natáhnout těmhle způsobama, prostě to musíš se tam dostat. Nějakou oklikou, musíš to okecat, já vím, že to dáš, ty učitele prostě trochu znáš, musíš tam zapojit trošku to soucítění, musíš to trošku procítit, zaútočit tam, kde oni mají slabinu, řekni jim tam to, co oni nejvíc opakujou, to, co oni chtějí slyšet a trošku je polechtej, takzvaně na bříšku. Na bříšku. Další rada, jestli děláš ajinu, tu jsem nedělal, takže ti neporadím, já jsem dělal matiku a jestli děláš taky matiku, hodně štěstí, protože já jsem se na to podíval. Tyjo, jenom večer předtím a trošku jsem se postral, protože jsem myslel, že to nedám. Nakonec jsem to dal s odřenýma ušima, ale dobrý, prošlo to. Hele, matiku musíš prostě nadrlit, musíš taky. Vem si tabulky, vem si kalkulačku dobrou, trošku si tam napiš nějaký vzorce, který potřebuješ, který používáte nejvíc a jedeš to. Když to pochopíš, dáváš to. Slohy, hele, slohy jsem nepsal, ty už máte stejně bez tak napsaný, tak hodně štěstí. Potom praktická, hele, praktickou máte každý svojí, já jsem dělal praktickou na počítači a prostě jestli s počítačem umíš trochu pracovat, tak to za těch 6 hodin prostě dokupy dáš, i kdyby si nechtěl a když nejsi úplně dilino. Tak tohle byly rady od profesionála a ty mi napiš, jestli si tímhle tím teď procházíš, jestli si s tím už prošel, anebo jestli ti to teprve čeká a jak si to vlastně zvládá. Dost mě to zajímá a určitě si to rád přečtu. Samozřejmě přeju vám všem hodně štěstí a hlavně pevný nervy.